Strana 4, prázdný čtverec, cvičení 2, čteme zadání. Prohlížej a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Ale takové cvičení jsem ještě neviděl. Já se jdu podívat na Matýska, co máme dělat. Prohlížej a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Tady je takový propletenec čísel, červená modrá. Aha. Takže to číslo, které je červené a vidíme ho, napíšeme do červeného rámečku a to číslo, které je modré, napíšeme do modrého rámečku. Takže se do toho pustíme, už jsem to pochopil. Vezmu si tušku. Tak co vidím tady? Červeně. Červeně vidím jedničku. A píšu do červeného rámečku, modře vidím trojku. Píšu do modrého rámečku. Tady je další propletenec. Červeně. Mhm, uh -huh, tady je jasná čtyřka. A modře takhle. Aha, dvojka. Další propletenec. Červeně. Jednička. Dvojka modře Podívej se pořádně do posledního propletence jaká čísla tam vidíš a napiš je